Pro komplexní posílení dolních končetin a tím zpevnění kolenního kloubu jsou velmi vhodné dřepy a výpady. Aby nedocházelo k přetěžování kolen, je potřeba u těchto základních cviků dodržovat určité zásady. Při výpadu by měl být úhel v kolenním kloubu vždy minimálně 90 stupňů. Při ostřejším úhlu je nevhodně zatížená chrupavka kolene. Při všech typech výpadů musí být koleno nad špičkou, nejlépe v úrovni druhého a třetího prstu a nesmí se stáčet dovnitř ani ven. Nikdy se koleno nesmí dostat při výpadu před špičku, jinak trpí kloubní struktury. Při dřepech opět platí pravidlo, že úhel v kolenním kloubu je vždy minimálně 90 stupňů. Kolena se nesmí dostat před špičky a paty jsou na zemi. V případě provádění cviku na bosu dochází k efektivnějšímu zapojení svalů dolních končetin, ale i mnohem účinnějšímu posílení svalů hlubokého stabilizačního systému. K šetrnému cvičení dřepů lze využít gymnastický míč. Ten opřete o zeď a svoje záda o míč zhruba v úrovni beder. Dolními končetinami popojděte mírně vpřed. Chodidla i kolena jsou na šíři kyčlí. Při dřepech pohybujete hýžděmi směrem k zemi. Záda se stále opírají o míč, který se posouvá více do hrudní oblasti. V kolenou opět musí být minimálně 90 stupňů a kolena jsou nad kotníky. Nevytáčí se do stran ani nevtáčí dovnitř. V případě, že si budeme chtít cvičení stížit, můžeme si stoupnout na špičky nebo použít i činky.